Mám zde dalšího lídra, můžete představit další kandidátku? Dobrý den, já se jmenuji Michal Kučera, jsem lídrem kandidátky TOP 09. Na naší kandidátce TOP 09 Ústecký kraj nenajdete žádné politické turisty, ani mafiánské loutky, ani naivní snílky. Na naší kandidátce najdete lidi, kteří jsou úspěšní v komunální politice. Lidi, kteří jsou úspěšní ve svých oborech a nejsou závislí na politické práci. Podařilo se nám sestavit kandidáty, kteří jsou úspěšní v komunální politice. Jsou to tátové a mámy od rodin, jsou to lidé, kteří jsou úspěšní ve svých oborech a nejsou ekonomicky závislí na politické práci. Dovolte mi, abych vám představil některé z mých kolegů na kandidátce. Dobrý den, jmenuji se Irena Skálová a ve svém osobním životě pracuji jako oční optik-optometrista. Chtěla bych hlavně podpořit drobné podnikatele a nelékařské zdravotnické obory. Dobrý den, jmenuji se Petr Měsíc, jsem z Teplic. Jsem radní města Teplice a podnikám v oboru strojírenství. Do politiky jsem vstupoval před 4 lety s tím, že si chci vyzkoušet, jestli se i politika dá dělat slušně. Vím, že na komunální úrovni to možné je. Mým programem, se kterým bych vstupoval do politické práce, by bylo především podpora podnikání, živnostníků a mladých studentů po škole. Dobrý den, jmenuji se Rita Vlasáková, jsem kandidát Mosteckého regionu a výzvu nebo pobídku kandidovat za TOP 09 do poslanecké sněmovny jsem přijala ve snaze zasadit se o optimální fungování zdravotní péče v České republice. Dobrý den, mé jméno je Zdeněk Šoral, zastupuji region Litoměřická, pocházím z Lovosic, kde jsem je zastupitelem, pracuji jako vedoucí výroby a do politiky jsem vstupoval taky s čistými cíly. A mým úmyslem je dělat to, co dělám v reálném životě, to znamená chovat se tak, abych se nemusel za své činy v budoucnosti stydět a uvědomuji si, že po nás přijdou naši děti a tak bych se chtěl i chovat. Dobrý den, jmenuji se Jan Ršavý, jsem z Libochovic v okresu Litoměřice. V mým profesionálním životě se zabývám projektováním pozemkových úprav a i v tomhle by jsem chtěl pokračovat v práci v politice. Hlavně se zajímám o zemědělství a životní prostředí. I přesto, že kandidujeme v levicovém kraji, kde máme historicky prvního komunistického hejtmana po roce 89, jsem přesvědčen, že náš program osloví konzervativního voliče. Proto vás prosím, přijďte k volbám a volte TOP 09.